Také v Pardubickém kraji nás čekají krajské volby a proto jsme pozvali do studia televize V1 kandidáty, kteří po nich mohou usednout do křesla hejtmana. Všem jsme položili 10 otázek a tady vám přinášíme jejich odpověď na jednu z nich. Jste pro splavnění Labe do Pardubic? Tak pokud se jedná o splavnění Labe z Přelouče do Pardubic, kde je investorem ředitelství vodních cest, pak ano. Protože to je zajímavá investice a myslím si, že právě v tom dopravním uzlu, který navazuje na leteckou, železniční a automobilovou dopravu, bude určitě přínosem, zároveň také pro cestovní ruch. Ale musíme se dívat i na druhou věc, a to je, jestli to Labe je splavné, a to výškou mostu, protože například most mezi Řečanama a Kladruby nad Labem, tak tam zrovna nemá dostatečnou plavební výšku. Určitě ano, protože si myslíme, že tím přilákáme více turistů na jedné straně, na druhé straně v případě dostatku vody určitě odlehčíme nákladní, silniční a železniční dopravy. Ano, to samozřejmě, že jsou, protože ta lodní doprava, která je velice zajímavá, nechci říct z pohledu biznisu, ale určitě spíš biznisu cestovního ruchu. A kdybychom to splavnili ještě dál, by to bylo ještě úžasnější, takže samozřejmě všemi 10. Já dlouhodobě podporuji vodní dopravu a jsem pro splavnění Labe do Pardubic. Souvisí to i s jedním z pilotních projektů, který podporuji, jmenuje se Dopravní uzel Pardubice a je to unikátní možnost, unikátní šance, jaká není nikde jinde v republice. Tohle je pro Pardubice, pro krajské město naprosto zcela unikátní. My máme šanci tady na břehu Labe vybudovat multimodální překladiště, které by propojilo, pozor, všechny 4 dopravní módy, to znamená vodu, železnici, silnici i letiště, které je nedaleko. Z tohoto důvodu jednoznačně podporuji splavnění Labe do Pardubic a hned dodávám B. Naopak proti tomu odmítám megalomanské plány na ten takzvaný kanál Dunaj-Odra-Labe, který říká, že Labe by mělo být splavněno, že by měl být vybudován nový kanál přes náš kraj až někam na Moravu. To naopak považuji za nesmysl. Takže splavnit ano a končit v Pardubicích. Rozhodně ne. Dokud někdo nepřinese jasné podklady, které nám ukáží, že je to bezpodmínečně nutné a že to má nějaký ekonomický smysl, protože případ Slavíkových ostrovů, chráněného území, nám ukazuje, že některé přírodní památky bychom měli nechat tak, jak jsou. Ano, to je další z našeho bodu volebního programu. Už dlouhodobě jsme pro splavnění Labe do Pardubic a nejenom splavnění Labe, ale i vybudování přístavu Pardubice a zase to souvisí s naší vizí multimodálního dopravního uzlu Pardubice. Vždycky jsem byl pro splavnění Labe do Pardubic, tak není důvod toto měnit. Je potřeba si uvědomit, že vlastně od Přelouče je Labe splavné a navazuje na evropskou síť vodních cest až po Mittelland kanál z Berlína, dál na Francii, na Rýn. A od, když to řeknu, Přelouče nahoru je také Labe splavné až do Pardubic na ponor 1,40 m a chybí pouze propojení v jednom místě u Přelouče těchto dvou splavných úseků. Proti čemu ale jsem, je ochrana území pro Dunaj Odra Labe, pro kanál, který by měl spojit Labe vlastně s Dunají a s Odrou, protože jsem přesvědčený, že zaprvé už to Severní moře a Černé moře je propojeno v Německu Rhin-Mohan-Dunaj kanálem a za druhé daleko levnější varianta je dokončit to splavnění Labe do Pardubic, které je z 90% hotové nebo z 95% a pozemním mostem třeba přes železnici fungovat až k Bratislavě nebo na další úseky. A v Pardubicích mít koncový přístav, tak to je podle mě ideální stav. A Dunaj Odra Labe, které limituje rozvoj mnoha území v Pardubickém kraji a nejen v něm, si myslím, že je k debatě, jestli by se neměl přehodnotit. A tento megalomanský projekt si myslím, že se nedožijou děti našich dětí. Já si myslím, že to není dobrá cesta, protože co si budeme povídat, v tuhle tu chvíli se rozjíždí elektromobilita, rozjíždí se lety do vesmíru a přijde mi to, že lodní doprava, ačkoliv je v mnoha případech velmi efektivní, tak splavnění Labe do Pardubic mi jako efektivní nepřijde, protože za A nikdo nemá v tuto chvíli vyčísleny celkové náklady toho splavnění.
Nikdo nemá nějakou analýzu toho, jaký by byly ekologické dopady na tohle splavnění. A aby se potom nestalo, že tam prostě budou jezdit jenom výletní lodě a vlastně ta jedna velká lodní stavba, která tam teďka chybí, aby nestála pár miliard, a vlastně pak by to bylo pro kraj jako extrémně nerentabilní. No, já jsem pro splavnění Labe do Pardubic, ale musím říct, že jsem pro splavnění pro rekreační plavbu. Tam jsem si 100% jistý, že to by bylo konečně něco. S tou obchodní plavbou by bylo asi dobré to podrobit nějaký jakoby hlubší diskuzi, jestli opravdu potřebujeme tak megalomanský projekty na to, aby se sem plavily opravdu velké lodě. Tím už si nejsem úplně zcela jist, ani si nejsem zcela jist, jestli ta územní rezerva, kterou drží město Pardubice pro obchodní přístav, je to pravé ořechové. Ale rekreační plavba už měla být dávno, dávno a byli bychom opravdu tím výjimečným krajem. Já jsem určitě pro, ale i z těch částek, protože sám jsem rybář a vidím, taky vidím, jak ty lidé využívají tady v Pardubicích to Labe, jak tam vlastně surfují a těch lodí využívají. Potom, kdyby tam byla velká doprava, tak kdyby to omezovalo občany, tak asi ne. Bezesporu je to správné rozhodnutí, to znamená, pokud stát se rozhodne investovat do Labe, my považujeme jako samospráva kraje a vždy jsme považovali splavnění do Pardubic jako logické a dokonce i nezávislé na případné výstavbě kanálu Odra Dunaj Labe, protože tam u té větve, řekněme, propojující Labe a Odru, tak vidíme, že to ještě může trvat velmi dlouho a splavnění do Pardubic je základním předpokladem vytvoření multimodálního dopravního uzlu a protože jsme velkými zastánci tohoto dopravního řešení, tak splavnění je hlavně určitě ano. Já si myslím, že nejenom do Pardubic, ale i dále, protože ta lodní doprava je celkem výhodná, myslím si, že není ani tak drahá, takže si myslím, že je to každopádně hodně důležitý. To je hodně, já bych řekl, hypotetická otázka s velikým časovým předstihem. Já si myslím, rozpočet finančně velmi, velmi těžko, já bych řekl, uchopitelný, se návratností tato investice velmi diskutabilní, ale obecně za to se domnívám, že minimálně by tam měla být součinnost ze strany kraje ve prospěch budování nebo všech staveb, které umožní splavnění Labe až do Pardubic.